Ahojte prajzmaňanci, vítam vás pri ďalšom rozhovore na našom YouTube kanáli a takisto, ak počúvate naše podcasty, teším sa, že sme opäť spolu. Dnes tu máme ďalší výborný rozhovor a budeme sa rozprávať o analytike. A mojím hosťom je Pavel Šíma zo spoločnosti Roivenue. Pavle, vítaj. Ahoj, ahoj. Vítaj v Bratislave. Na začiatok budem rád, keď nám trošku predstavíš Roivenue, lebo myslím si, že veľa e-shopárov vás nepozná na Slovensku. Tak by si nám možno povedal, čo je Roivenue, ako ste vznikli, na základe čoho, ako fungujete, čo vlastne prinášate nielen teda e-shopom, ale celkovo online inzerentom. Jo. Tak asi znáš takový ten slavný marketingový vtip, že půlka marketingového rozpočtu je vyhozená z okna, jenom bohužel nevíme, která ta půlka. A Roivenue vlastně vzniklo proto, aby odpovědělo tady na tu základní otázku. A nejenom teda, aby ti řeklo, která půlka je jakoby vyhozená z okna, ale taky jak to udělat tak, aby vlastně ten tvůj marketingový rozpočet pro tebe mohl fungovat líp, aby třeba při stejném úrovni spendu si dostal většího obratu. A ta moje osobní cesta ještě k tomu byla taková, že já jsem pracoval v agentuře a měl jsem na starosti velké klienty a potřeboval jsem vlastně každý rok pro ně naplánovat na konci roku ten příští rok. To znamená, do jakých médií budeme investovat, jaké aktivity budeme dělat a tak dále. Takže já jsem trávil hodně času s Google Analytics tehdy a mně vlastně přišlo už tehdy, že ty Google Analytics nejsou vůbec dostačující nástroj a že to s tím vlastně nejde jako zodpovědně naplánovat ty budžety, protože tam nešlo úplně přesně jako vyčíst, které ty kanály a které ty kampaně skutečně přináší ten efekt a které ne. Jo, takže to bylo někdy okolo roku 2014-2015, kdy jsem jako cítil, že to není dostatečný nástroj. A potom vlastně jsem potkal o rok později jakoby co-foundry, kteří měli podobné smýšlení. A vlastne založili sme Roivenue tehdy. No. V čom je tá analytika toho online marketingu komplikovaná podľa teba? Bavíme sa teda asi o tých touchpointoch, o tom, že teda ten užívateľ pred tým nákupom prechádza cez viaceré kanály, cez Google, porovnávače, Facebooky a tak ďalej. Tak v čom je problém? No to je presne ono, jo? Že vlastne tá zákazník, než nakoupí, tak typicky klikne anebo vidí množství reklám na rôznych kanálech. A všechny ty platformy, ať už je to Facebook, ať už je to Google, ať už je to Heureka, jo, nebo další, nemusíme všechny jmenovat, tak samozřejmě mají i nějakou svou vnitřní analytiku, že v té vnitřní analytice všechny se hlásí a říkají, já jsem vám přivedl tady toho zákazníka. Jo. Takže to je samozřejmě zavádějící. No potom většina e-shopů používá, nebo většina klientů, nejenom e-shopů, používá i advertiserů, když to tak řeknu, používají Google Analytics, od čeho si slibují nějaké lepší vyhodnocení. A problém toho Google Analytics dlouhou dobu bylo, že všechno zakládá na takzvaném last clicku. To znamená, bez ohledu na to, kolik tam bylo kliků, kolik tam bylo impresí, tak pokud vznikla konverze třeba v hodnotě 100 euro, pokud si zákazník něco koupil, tak těch 100 euro připadlo tomu poslednímu kliku, jo, což často je třeba search nebo remarketing nebo něco takového. A tohle to je vlastně hrozně, nejenom, že to je nefér, ale pro toho marketéra, který má rozhodovat o tom rozpočtu, je to hrozně zavádějící a vlastně mu to nedává dobrý obrázek o tom, jakou skutečnou rojku všechny ty kanály mají. A tím pádem se vlastně nemůže svědomitě rozhodovat. Mm-hmm. Čiže problém je v podstatě přijat tu správnou váhu a důležitost s tím jednotlivým touchpointem v tom nákupnom procese alebo v tom funneli. Tak aký je ten rozdiel? Ako to robíte vy v Roivenue? Teda v čom je ten rozdiel možno proti Analyticsom? A ešte sa pobavíme potom možno GA4, ako nový teda produkt od Google. Ako to robia, ako tam tá atribúcia funguje tam versus teda Roivenue? No ty přístupy sú ako rôzne. Niektorí třeba se snažili na to jít přes nejaké position based. Že třeba řekli, OK, nedáme 100% následu tomu poslednímu, uděláme to třeba lineárně, dáme každému, pokud tam bylo 5, dáme každému 20%. Jo. Pak byli ještě nějací další koumáci, kteří se jako tvářili jako velcí konzultanti, kteří říkali, my vám to uděláme na míru, jako tomu advertiserovi té značce, že třeba řekli, tak pro váš ty biznisu bych dal jako 40% váhy na druhý touchpoint a tak dále. Jo. Takže to byly takové jako magie, bych řekl. A ten náš přístup byl jiný, ten náš přístup byl vlastně vždycky od začátku data-driven, kdy jsme na to šli přes nějaké statistické metody a postupně jsme se jako propivotovali až k tomu, k té poslední iteraci, která je založena na machine learningu, kdy můj co-founder vlastně je absolvent jako AI University. A ten algoritmus se v podstatě snaží říct, jaká je skutečně ta spravedlivá zásluha každého toho touchpointu. To znamená, my nejdříve
si zmapujeme všechny ty cesty, takže my skutečně víme, jaké touchpointy, který zákazník udělal, a to včetně těch impresních, což je tak jaký zajímavý aspekt, že i když zákazník někde vidí nějakou displejovou reklamu, která ovlivní jeho nákupní chování, ale neklikne na to, tak i toto jsme schopni vlastně zakomponovat potom do té zákaznické cesty. Nejdřív komplementujeme ty zákaznické cesty, které můžou mít desítky touchpointů, no a potom ten algoritmus se snaží, což vlastně žádný člověk není schopný udělat, porovnat složitější zákaznické cesty s jednoduššími. Takže to řeknu na nějakém příkladu. Pokud bys v nějaké cestě lidi klikli třeba na Facebookovou reklamu a potom na nějakou Google reklamu a potom nakoupili. A potom existuje v tom datasetu delší cesta, kdy opět kliknou na Facebook, na Google a ještě třeba na Criteo nebo něco podobného, tak ten algoritmus porovná, o kolik je ta delší cesta lepší, o kolik více zákazníků skonvertuje než ta kratší. A vlastně přisoudí potom tomu Criteu nebo tomu dodatečnému touchpointu jenom vlastně tu mezní přidanou hodnotu, kterou on do toho vložil. A tímto způsobem zanalyzuje všechny ty zákaznické cesty, které v tom datasetu jsou, kterých jsou samozřejmě tisíce. Proto říkám, že žádný člověk to nemůže udělat, a pokud to tvrdí, tak to je jako magie. Je to ideální úloha pro machine learningové modely, protože je to velké množství dat a jsou tam ale patterny, které vlastně ten algoritmus se může naučit. Čili nám se stačí připojit, stáhnout si třeba 3 měsíce historických dat klienta, na tom se ten algoritmus naučí a už potom je schopný udělat tu predikci do budoucna. Ako veľmi je to viazené na ten objem dát? Predpokladám, že to je asi vhodné hlavne pre väčších inzerentov, ktorí majú nejaké objemy, tak máte toto nejak spočítané, možno že odpočtu, či už zákazníkov alebo... V principu to môže fungovať i na menším objemu dát. To je ako výhoda toho našeho modelu, že je pomierne robustný, pretože on nejenom, že se kouká teda na ty zákaznícké cesty, je dobré říct, že on se dívá na více než 10 dalších parametrů. Takže třeba kolik ten daný uživatel strávil času na webu, nebo z jakého přichází browseru, z jakého přichází města, jestli byl jenom na homepage, nebo se podíval do nějakých produktových kategorií, nebo přímo na nějaké produkty. Takže tam se vyhodnocuje i kvalita té návštěvy. Ten model opravdu tím, že se dívá na velké množství parametrů, je schopný se poměrně dobře naučit i na menším vzorku dat. Jo. Takže nemáme tam úplně omezení, co se týče dat, spíše je tam omezení, co se týče maturity toho klienta a toho, čemu je schopný se věnovat. Musí tam být už nějaký marketingový tým, který se tomu věnuje, musí tam být taky nějaká, řekl bych, minimální úroveň spendu, kdy tyhle ty sofistikovanější metody dává smysl používat. My typicky říkáme, že by to mělo být třeba 50 000 euro měsíčně, ten marketingový spend. A samozřejmě ten nástroj je tím užitečnější, čím složitější tu situaci klient má. Takže pokud třeba klient investuje jenom do jednoho kanálu, třeba jenom do Google Ads, tak i tam by to mohlo dávat smysl, protože i v rámci Google Ads my jsme schopni to rozpadnout třeba na jednotlivé kampaně nebo dokonce ad grupy. Takže i tam můžeme říct, která je lepší, která performuje lépe a hůře. Ale samozřejmě není to takové terno. Jo. My dobře fungujeme, můžu třeba zmínit jednoho našeho slovenského klienta, FactCool, což je e-shop s modou, obrovský e-shop, který funguje v desítkách jako trhů evropských a mají dokonce 2 nebo 3 různé značky, takže těch e-shopů mají snad, já nevím, přes 50, jo, nebo prostě hrozně moc. A ještě na každém tom trhu používají jiné platformy, protože tak jako tady máme PriceManiu třeba na Slovensku, tak v každé evropské zemi jsou takové lokální platformy. Takže potom ta situace toho klienta je extrémně složitá, kdy najednou tam má stovky nějakých jako marketingových kanálů a je potřeba se mezi tím jako sofistikovaně rozhodovat, kam ten mladší investovat a vůbec úplně jako na začátku nejdřív si ta data pozbírat všechna na jednu hromadu, aby se v tom dokázal vyznat. A pro zajímavost, když mám, dajme tomu 10 trhů, je podľa teba použiteľná teda to know-how a tie dáta z jedného trhu na aplikovateľné na iný trh? Alebo na každom trhu funguje teda iná tá optimálna konverzná cesta? Jo. Ten algoritmus sa učí na každém trhu zvlášť. Jo. Protože tá situácia opravdu je naprosto diametrálne odlišná. Na každém trhu máš
iné konkurenty, iné zákazníky, iné zvyky, úplne inou e-commerce, iné kanály, presne, jak říkáš. Čili ten algoritmus vlastne sa naučí sa naprosto separátne na datech z každého toho trhu a nejak sa to ako nemixuje dohromady. Jasne. Dobre, a teda, čo týka tých zdrojov, vieš možno, už si nejaké vymenoval, ktoré tam vieme napojiť, čo typicky asi reklamné platformy, tak klasické Google, S-Click v Česku, predpokladám, že porovnávače cien, asi affiliate siete, možno úplne, typologicky, že... Typologicky úplne jakýkoliv advertising systém, tam, kde, řeknu zjednodušene, klienti utrácí ty advertisingové budžety. Ať už je to search, ať už je to display, ať už je to video, remarketing, social, affiliate, cokoliv. Jo? A i na Slovensku my máme mnoho práve konektorů i na ty lokální platformy, jako třeba eTarget, nebo Pricemania, slovenská Heureka, Biano, jo? Všechny tyhle ty věci. Takže opravdu všechno se dá napojit. Potom samozřejmě se napojeme na Google Analytics, nebo pokud má někdo třeba Adobe Analytics, tak i na to jsme schopni se napojit. A co je taky výhoda Revenue, umíme se napojit i na backendová, takzvaná reálná data toho klienta, protože často to, co je v jáčkách, se třeba o 10 až 20% může lišit od toho, co je nakonec v tom reálném backendovém systému. Čili my se napojeme i na ten backendový systém, proto abychom očistili ta data třeba od nějakých jako duplikovaných konverzí, anebo i třeba od vratek, abychom skutečně ukazovali reálné revenue. A když už máme ta data z toho interního systému, tak jsme schopni ukázat i marži. A potom zákazník je schopný optimalizovat. Může si vybrat, jo? Protože někdy někdo chce vlastně růst jako revenue a někdy naopak někdo chce maximalizovat profit. Jo? Je to vlastně zadání třeba z levelu jako boardu pro toho CMO, co vlastně jako ten rok chceme dosáhnout. Potom ty naše algoritmy jako umí doporučovat různé opatření pro různé ty scénáře. A takový třetí scénář ještě může být, jak jsme si řekli, je to růst revenue, je to nějaká optimalizace profitu, může to být i šetření, což možná v dnešní době by mohl dávat větší a větší smysl, protože máme nějaké ochlazení na tom e-commerce trhu, spousta klientů potřebuje krátit budžety, takže my jsme schopni i říct, pakliže potřebujeme aspoň zachovat revenue, jaké máme, ale ušetřit na té nákladové stránce, tak které třeba kanály jakoby se můžou utlumit, nebo které kampaně se můžou vypnout úplně. A umíme tady třeba dosáhnout 15 až v jedné velmi povedené case study, která se úplně nepodaří každý den, ale ušetřili jsme vlastně jednomu klientovi až 50% toho marketingového budžetu bez toho, aniž by jim poklesl biznis. No, takže asi platí, že čím menej se tomu venovali a čím menej to mali ten tracking vyriešený, tak asi tým viac nemusíte. Tým je väčší low hanging fruit, takže 50% určite nikomu neslibujú tady, ale co se týče jako 5, 10, 15, 20%, ať už je toto KPIčko růstové, profitové nebo ušetřící, tak to jsou realistická čísla. Já mám presne teraz v rámci konzultácie jednoho klienta, ktorý presne spenduje okolo 100 000 eur mesačne a presne riešime tú tému, že ako zachovať obrat, ale pri nižších nákladoch, takže to vás rád prepojím. Dobre, potom taká ďalšia téma, ktorá myslím si, že v marketingu aj v e-commerce veľmi aktuálna, je nejaké také, nechcem povedať, že superenie medzi performance a brand kampaňami. Je to ten brand, teda obecne predpokladám, že je trošku ťažšie vyhodnocovať. Ako k tomu pristupujete vy v Revenue? Ako mám, či viete v tomto nejakú pomôcť, možno povedať, že či by som mal viac investovať do brandu alebo do performance? Ten náš cíl dlouhodobý je dát marketerům, tomu říkáme one source of truth. Aby oni vlastně už nemuseli rozlišovat, tohle je search, tohle je remarketing, tohle je display, tohle je brand, tohle je performance, ale aby ten náš algoritmus dokázal vlastně to srovnat na nějaké jedno číslo, které je vyhodnotitelné napříč těmi formáty a napříč těmi mediatypy. Čili to se nám vlastně daří díky takzvané impresní atribuci. Což znamená, že jak už jsem to říkal, my jsme schopni si nasadit tracking pixely i do těch displejových formátů a potom si to vlastně spárujeme s tím uživatelem, který udělá konverzi. Dlouho se nám tohleto dařilo jenom u některých platform. To řeknu jako disclaimer, že to nefungovalo na 100% platform,
Fungovalo to výborně třeba na Adformu nebo na Gemiusu, kteří jsou schopni dávat ta raw level data nám k dispozici jako analytické platformě a my to potom jsme schopni pospojovat. Nicméně jsou tady někteří notoričtí hráči a důležití hráči, jako je třeba Facebook, kteří jsou takzvaně walled gardens, kteří si chrání ta data, nezdílí to s nikým dalším a tam to vlastně nešlo. Jo? Až teda doteď, kdy my máme v Roivenu teď velkou novinku, je to, řekl bych, nejpřelomovější jako feature od té doby, co jsme udělali ten AI model. A to znamená, že my už dneska jsme schopní i z těchto těch walled gardens ta data impresní získat a promítnout je do těch zákaznických cest. A potom ten algoritmus s tím pracuje naprosto stejně, nebo plus minus stejně jako s klikem. Takže i ty imprese, na které člověk neklikne, ale pouze je vidí ty reklamy, tak ty jsou započítané v té zákaznické cestě. A pak, když zvýší tu pravděpodobnost k té konverzi, tak dostanou po zásluze ten kredit. Takže my už dneska i pro velké zahraniční klienty, třeba teď máme jednoho UK klienta, obrovský advertiser, kde mu třeba tímto způsobem vyhodnocujeme TikTok reklamy. Takže, ale zejména si myslím, že ten Facebook, protože pro spoustu advertiserů to je typicky druhý největší, někdy i ten největší kanál, co se týče marketingového spendu. A ty reklamy, většina z nich tam jsou do menší či větší míry displejového formátu, protože brandového formátu, protože jsou to prostě displeje, že jo? Tak to je velká novinka a naši klienti jsou z toho jako poměrně nadšení, že konečně jsou schopni si srovnat Google a Facebook do jednoho KPIčka, což může třeba PNO, jo? Nebo Rojka, jo? Nebo takové KPIčko, jaké jsou zvyklí používat ve firmě, tak můžou mít to stejné a můžou to vyhodnocovat jako on par. Teraz pre zaujímavosť, keď už pôjme do detailu, teraz bavíme sa o, teda, že videl tú displejovú reklamu, to znamená, zobrazila sa mu, alebo ako vieme, že naozaj si ju zaregistroval, že keď je to nejaký branding, poviem príklad na nejakom obsahovom webe, takže je to o tom nejakom true view, nazvime to, alebo či sa mu zobrazila, hej, asi nevieme úplne povedať, že ju videl a zaregistroval. Jasne, to je ako rôzne zaujímavá otázka, jenže my to a jsou kolem toho moře diskuzí samozřejmě a metodik, jak se jako dospět k tomu, jestli skutečně ten člověk viděl nebo neviděl. My naštěstí to nepotřebujeme řešit, protože ten algoritmus skutečně pozná, že tam ten přínos byl, pouze když tam byl. Jo? To znamená, když to řeknu, pokud to ten člověk neviděl, tak to nemohlo logicky ovlivnit jeho nákupní chování a není tam žádné jakoby zvýšení na těch celých konverzních stách. Tam potom není žádné zvýšení jako toho konverzního poměru, logicky. Takže naštěstí tohle je problém, který my nemusíme řešit, protože ten algoritmus to inherentně řeší sám jako v sobě. Mm-hmm. Super. Pojďme trošku dělej. Keď se bavíme teraz o nějaké typologii těch shopů, alebo nejen shopů, ale inzerentů, tak pro jaké vlastně možno typy inzerentů je teda Roivenu také, že ideálné? Keď sa bavím možno o teda veľkosti, segmente, objemu dát. Už sme si trošku načrtli, že kde sa vám to tak najviac osvedčilo, v akom type klientov. Jo. Je potřeba říct, že v dnešní době samozřejmě největší gro, a na tom my jsme i vyrůstali od toho roku 2016, tvoří e-shopy. Jo. Je to třeba 60-70% našich zákazníků. A to prostě proto, že oni mají ten problém největší. Jo. Protože opravdu jejich hlavní revenue driver jsou ty online marketingové investice a to je to, co my řešíme. Na druhou stranu nemusíte být pouze e-shopy, my servujeme i klienty, jakékoliv klienty, který mají s tím atribučním řešením, který mají nějaký online point of conversion. To už nemusíte být prodej, může to být třeba lead, nebo buknutí nějaké schůzky, nebo něco dalšího, vyplnění nějakého formuláře. Takže pokud tohle to se měří, tak i vůči tomu se potom ty marketingové rozpočty dají optimalizovat. Takže máme klienty třeba z telco sektoru, jako je Vodafone, insurance, jako je třeba AXA, financial, různé půjčky, bankovní, nebankovní, ale může to být třeba i, já nevím, automobilka, car dealership, různé typy biznesu. Měli jsme
v Americe třeba subscription service pro whisky, což není typický e-shop, že jo, ale takže vlastně pro kohokoliv, kdo má jaký online point of conversion, to dává smysl. Jak jsme si řekli, samozřejmě, čím větší je ten marketingový spend, tím potom v nominální hodnotě je větší přínos té optimalizace. Takže zase, jako čím je větší ten klient, čím má složitější tu třeba multitrhovou situaci, tak tam je to taky ideální. Na druhou stranu, kromě té atribuce, já bych řekl, že ROI Venue si může použít jako skoro každá firma, protože v první řadě předtím, než můžeme atribuovat a předtím, než můžeme použít náš další nástroj, který o tom jsme ještě nemluvili, který se jmenuje Budget Optimizer, který vlastně přímo říká, jak ty budgety přerozdělit, tak ještě daleko předtím nejdřív potřebujeme vůbec ta data si postahovat a dát jako skonzolidovat na jednu hromadu. A tohle to potřebuje udělat každý, i když nemá ten online point of conversion, i když jsou to třeba jenom FMCG, jo, nebo nějaké firmy, které jedou opravdu třeba jenom nějaké brandové reklamy, tak potřebují vědět, kolik utratili, kolik měli impresí, kolik měli návštěv a všechno tohleto. A my separátně, kromě té atribuce, nabízíme i projekt konektory, který se dokáže napojit na všechny ty platformy, postavovat ta data a dát je klientovi třeba do data warehouseu nebo do nějakého reportingového systému, jako třeba Data Studio nebo Power BI. Hmm. Ešte možno pre tých, čo nás sledujú a ich to zaujalo, tak možno aby mali predstavu, ako sa pohybuje asi cca pricing služby Smaradovo, aby sme mali predstavu. Jo, tak my začínáme niekde asi na 500 eurech měsíčně, s tím, že takový nejtypičtější package je okolo 1000 euro plus za měsíc. Hmm. A typicky jsou to potom roční kontrakty, takže se tam bavíme o nějakých jako desítkách, nižších třeba, nižších desítkách tisíc euro. Jasně, rozumím. Však si v podstatě hovoril zhruba ten obrat, teda ten spend měsíční, že asi aký by mal být, aby ten prínos prevýšil samozřejmě ten náklad. Takže. Což je jako vlastně u toho našeho řešení dobrý, že opravdu to není jako analytický nástroj. Ty jsi ještě zmiňoval na začátku GA4, jak je vlastně třeba rozdílnou přínos ROI Venue oproti GA4-kám, jo. Tak mohli bychom se, a možná se ještě budeme bavit separátně o tom, proč si nemyslím, že ten jejich algoritmus je dobrý, ale i kdyby nakrásně ten jejich algoritmus, oni už tam taky mají, už tam nemají jenom ten last click, ale právě inovace GA4 je v tom, že tam taky mají nějaký data-driven algoritmus a AI model, tak i kdyby jako chomu chtěli věřit a spolehat se na něj, tak Google Analytics vždycky bude analytický nástroj, který se dívá do minulosti. Řekne nám, jak to performovalo v minulosti a neřekne nám nic o tom, co udělat jako do budoucna, abychom tu svoji performance zlepšili. A my v ROI Venue, tím, že opravdu jsme vzešli z nějakého performance prostředí a chtěli jsme pro klienty asi to nejlepší vždycky, aby jim to vydělávalo hlavně, aby tam byl ten biznisový přínos, tak tam máme ten nástroj Budget Optimizer, který vlastně přímo řekne na základě tenhle té analýzy a ještě nějakých dalších algoritmů na základě křívek i nasycenosti těch kanálů a nějaké jako mezní přidané hodnoty každého investované koruny nebo eura, je schopný říct, jak ten budget přerozdělit. A to ať už na úrovni těch kanálů, anebo třeba klidně i těch kampaní. Těch kampaní můžou být desítky, stovky, někdy tisíce. A opravdu ten nástroj řekne, per kampaň, tady přidejte 100 euro, tady 50 euro uberte a ten výsledek potom povede, že, jak jsme říkali, ty scénáře jsou různé, ale například, že se stejným budgetem uděláte větší obrat nebo větší profit. To je potom jako i rozdíl proti těm GA4-kám, které nic samozřejmě takového nenabízí a nikdy nabízet nebudou. Mm. Čiže vie mi to teda pomoct nájsť nějakou takovou optimálnu ziskovost v podstatě marketingu celého. Yeah, yeah. Ty si mi ešte spomínal, keď sme sa bavili pred rozhovorom, že tie GA4 ešte majú jeden handicap a myslím, že to týkalo impresnej atribúcie. Tak to možno ešte by sa mal trošku popísať, že kde je háček. Určite. GAčka ako taková, spousta inzerentů veľkých v ne nemá dôveru, pretože často sú tam skrytá nejaká nastavení, ktorá nejsou úplne ideální. Ja řeknu jeden príklad z tých předešlých GAček z Universal Analytics, které ještě dneska většina klientů třeba používá. A potom jeden z těch GA4. V těch Universal Analytics je takový jako
hodně skryté, naprosto defaultní nastavení, o kterém 98% z mé zkušenosti klientů neví, které overrideuje zdroje návštěv, pakliže poslední návštěva byla třeba Google Search placený. Takže pokud ta zákaznická cesta vypadá třeba tak, že zákazník přišel přes Direct a znovu přes Direct a znovu přes Direct a potom třeba po čtvrté přišel přes Google Search a nakoupil, tak nejenom, že v tom last clicku 100% jde tomu searchu, ještě tomu bych jako rozuměl. A i kdyby třeba tam měli data-driven model, který by řekl, já nevím, 90% z toho si fakt zaslouží ten Google, to bych ještě jako taky pochopil. Jo? Ale oni natvrdo přepisují v těch zdrojových datech, co byl ten zdroj té návštěvy. Takže ono to potom nevypadá, že to je direct search, ale že to je search. Takže už v těch zdrojových datech, pokud se nezmění tohleto nastavení, o kterém jsem mluvil, tohleto defaultní, tak vlastně všechna data naprosto většiny klientů jsou takhle už jako znečištěná, už jako na vstupu. Takže to je třeba jeden příklad z těch Universal Analytics, proč spousta klientů tomu nechce věřit. No a potom v těch GA4, ano, oni přišli s tou velkou inovací, že už tam taky mají ten data-driven model, že když se podíváte i do jejich oficiálních support page, jak se to vlastně všechno počítá a píše, tak zcela bezostyšně oni tam přiznávají, že na těch Google Properties, což jsou Search, YouTube, DV360, GDN remarketing a tak dále, tak a oni se tím chlubí, že tam dokáží právě zakomponovat i ty impresně a udělat tu impresní atribuci. Což může dávat velký smysl a je to vlastně super feature pro klienty, kteří pouze používají ty Google Properties. Takže pokud bych byl klient, který investuje, má jenom AdWords nebo Google Ads po novom a investuje jenom tady, tak je to pro něho super. Pakliže jsem ale klient, který používá i jiné platformy, tak je to opravdu zase další velký faul nebo jako nějaký nefair move. Protože těm Google Properties tam přisvodím i ty imprese, takže oni budou vycházet mnohem lépe, samozřejmě, že ta jejich performance je mnohem lepší, ale potom třeba od Facebooku, od Kryta a od dalších už tam ty imprese nemám. Takže ty vychází zase hůř. Takže Google tímhle zase skrytě, oni to přiznávají, ale spousta lidí si to jako nespojí tyhle ty věci, nadržuje a nadhodnocuje ty svoje kanály. Zcela logicky, jo, protože už když si jako řekneme, jak Google Analytics vzniklo. Google Analytics v tom roce 2010 nebo 2008, nebo kdy to bylo, vzniklo tak, že Google vyrostl na tom search biznise a aby vlastně mohl prodávat více searchových reklam, tak začal klientům zdarma dodávat Google Analytics, aby si to byli schopni vyhodnotit, ten přínos. Takže takhle vlastně Google Analytics vzniklo a tohle se s nima táhne už 15 let a myslím, že to jako nikdy nikam nezmizí. Jasně. Dobre, posuňme sa do minulého roku, kedy prišlo zaujímavé transakcie, boli ste akvirovaní holandskou firmou Scanmark QED, tak možno, teda gratulujem teda k tomuto dealu. A možno keby sa nám trošku približil, čo bolo za tým, aký bola tá motivácia, čo vlastne vám to umožňuje do ďalšieho obdobia? To je zložité na mnoha úrovních a samozrejme my sme hrozne rádi, pretože, když to řeknu trochu z podnikateľského hlediska, tak my jsme ten startup zakládali proto, abychom ho jednoho dne prodali. A co se podarilo? Co se podarilo a všem i zaměstnancům jsme to takhle říkali, že to není firma, kterou budujeme, abychom v ní 30 let pracovali, ale je to firma, kterou jednoho dne chceme prodat nějakému většímu hráči. Takže toto se po 6 letech teda podařilo, což je super. A naše nová matka, což je jako taky super, je jako lídr na evropském a US trhu s analytickými, jinými marketingovými analytickými nástroji. Těch produktů mají celou řadu, jsou na trhu už asi 20 let, takže začali jako jedni z prvních softwarizovat spoustu věcí předtím, než třeba existovali Google Analytics ještě. Jo? Takže jsou opravdu jako tady v tom lídr. A jejich takový flagship produkt je v oblasti mix marketing modelingu, což je něco jako ta naše digitální atribuce, ale v tom offline světě. A tady ta metoda, ona už existovala
před desítkami let, protože už předtím, než byl internet, tak samozřejmě marketéři řešili podobnou věc a vždycky potřebovali vědět, které ty kanály jim fungují, které promo akce jim fungují, které ne. Ať už to byly TV, rádio, billboardy, nebo třeba reklamy v printu, nebo nějaké point of sales, promo a tak dále. Tak tohle to samozřejmě je potřeba taky vyhodnocovat, nějak analyzovat. A ono se to dělá nějakými ekonometrickými modely nebo i jako pokročilejšími statistickými metodami. A potom ten výsledek je poměrně podobný jako ta naše digitální atribuce. Že pravdu se řekne, k tomu, že jste prodali x něčeho, tak nejvíc přispěly tyhle ty kanály a jiné prostě méně. Že telka k tomu přispěla ze 60%, rádio 30% a tak dále. Ta vstupní data proto jsou zase spendy v těch médiích, nějaká třeba zejména v Americe i geografické rozprostření, v kterém státu třeba nebo nějaké menší oblasti jste to spendovali. A potom ta prodejní data, jo, vlastně kolik jste toho prodali a jsou schopni jít i na úroveň třeba každého jako brick and mortar storu, že kolik jste toho prodali v Bratislavě versus v Košicích nebo i v konkrétních jako pobočkách. Dokonce je to potom schopné třeba i na úroveň produktu. Takže jedním z našich nebo naší matky klientů je třeba velký producent mléčných výrobků, jako másla, jogurty, sýry a tak dále. A oni mají třeba portfolio 200 produktů. A tak oni jsou schopni i tohleto analyzovat. Jo? Vlastně, které promo akce, které budžety vedly k tomu, že se prodávalo více toho. A na rozdíl od nás jsou schopni do toho, od té digitální atribuce, jsou schopni do toho zahrnout i další externí faktory, jako je třeba, co dělá konkurence a tak dále. Jo. Takže já bych řekl, že naše matka je v tomhle tom jedna jako z leading firm na světě. A proč si koupili Rovivenu, proč k té akvizici vlastně došlo, bylo, že si chtěli rozšířit tu kompetenci v té digitální sféře. A celé to má směřovat k tomu, že chceme, to nebude hned, ale třeba v horizontu 1 až 2 let, tyhle ty přístupy konečně propojit a dát tu odpověď, jak optimalizovat napříč jak offlineovými, tak onlineovými kanály a jak brick and mortar, tak online point of sales. A tomu té kategorii se vlastně říká Unified Marketing Measurement a tohle to dělá jenom jako opravdu hrstka firm na světě. A to jako pokročilá věc. Takže tolik asi k té akvizici. Pro mě osobně je to takové jako trochu zadosti učinění, protože já jsem se k celému marketingu a tady té tematice vlastně dostal, takže jsem jednou na výšce, ještě jako student, jsem se o to jako zajímal a hrozně mě zajímalo, jak ti dospělí marketéři vlastně plánují ty marketingové rozpočty, jakou za tím mají metodiku nebo logiku, jak na tím uvažují. Jo? A to já si vzpomínám, že jsme v nějakém semináři nebo někde se nám dostali do ruky, jak to dělají v nějaké velké firmě, myslím, že to byl Procter Gamble nebo někdo takový. A byly to vlastně úplně jednoduché excely, kde měli jako ty kanály, pak to měli nějaký budget a přišlo mi tak, že z toho hodně jako střílelo od boku. A to mě jako vedlo k tomu, že musí přece existovat lepší cesta. Jo? A skrz Rovivenu, kdy jsme nejdřív teda adresovali tu digitální cestu, tak teď spolu se Scanmark UID jsme se dostali k tomu offlineu, chceme to celé spojit. A to si myslím, že je jako vlastně skvělá věc a jako skvělé ukončení té story Rovivenu. I když já říkám ukončení, no to není ukončení, protože Rovivenu tady funguje dál. Ten produkt chceme zachovat, i nový, vlastně matka ho chce zachovat. Nedošlo k tomu, že bychom se přejmenovali nebo že by zrušili naši značku, že by propustili naši lidi. Naopak nabíráme jako další lidi a máme spoustu jako feature, které do toho chceme přidat, jako jsem třeba mluvil o těch World Gardens. Takže nezastavujeme vývoj, naopak rozšiřujeme a i na druhou půlku roku máme zase další zajímavé jakoby featurey v plánu. Mm. Ještě trošku se možná vrátím naspět, mě napadla ještě jedna otázka. Ten tracking je postavený na bázi cookies alebo na akým? Náš tracking teď. Jo, tak částečně ano, ale právě jedna z těch feature, to si mi docela hezky nahrál, kterou plánujeme na druhou půlku 23, je, že budeme mít svůj vlastní tracking pixel, který nám jako umožní jednak obejít, protože on bude fungovat jako takzvaný, jsou dvě metody,
ukládání nějakých těch user dat. Bude to jako browser-based, což jsou ty cookiny, což znamená, že se to ukládá do prohlížeče, jako je Safari nebo Chrome. A potom je server-side tracking. To znamená, že ten advertiser si to sám přímo nějaké IDčko tomu uživateli ukládá do své databáze. Jo, a samozřejmě všechna ta omezení cookin, jak se o tom teď mluví, Safari už to udělalo dávno, Chrome to chtěl udělat letos, ale už snad loni s velkou fanfárou to oznámili, už to třikrát odložili, teď se baví o konce roku 2024, ale asi jednoho dne to přijde. Tak tohle to všechno se týká pouze těch browser-based cookin. A se to řešení je opravdu to ukládané jako server-side do té vlastní databáze, což bude dělat i ten náš pixel, který vlastně chceme připravit, který mezi ten web a ten náš tracking nevstupuje browser žádným způsobem. Takže jakékoliv Safari nebo Chrome omezení na to nemají vůbec žádný vliv. A stejně tak lze adresovat, tohle to zatím jako neslibuju, ale taky to máme ve fázi nějaké ideje, a víme, že už jeden kompetitor to v podstatě používá, lze obejít i problém cookie consentu, který teď v Evropě je poměrně velký. V Česku například to bylo jako jedno z hlavních témat minulého roku, kdy najednou jako ta evropská regule vlastně vyžaduje souhlas uživatele s trackováním, musí kliknout na takovou tu cookie listu, aby jako dal consent. I tohle to se dá obejít vlastně metodou združování uživatelů. Takže mi třeba ten algoritmus vlastně si vybere třeba 5 uživatelů, kteří mají podobnou zákaznickou cestu, podobné chování na tom webu a združí je do nějakého uzlu nebo do nějaké skupinky, mini kohorty a potom vlastně se pracuje s touhletou skupinou 5 a tím pádem už tam nejsou ta konkrétní user IDčka a my vlastně nic nevíme o jednom konkrétním uživateli. Takže tím se neporušuje vůbec zákon. Ten kompetitor, kterého jsem zmiňoval, je německý kompetitor a tam jsou opravdu přísní, jako tady na ty GDPR, Red Bull a na všechno. A funguje jim to. Takže v dlouhodobém horizontu, přestože ano, od cookin se jakoby upouští a ten směr je jako, že budeme fungovat bez cookin a ten tracking založený čistě na cookies nebude dávat smysl, tak právě my připravujeme i kvůli tomu na tu druhou půlku roku tyhle ty novinky, které se s tímhletím vypořádají a vlastně umožní nejenom, aby ta služba dál fungovala dobře, ale vlastně i zlepší to procento toho trackingu i třeba skrz ty cookie consenty a tak. Super. Ale ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Bol to veľmi zaujímavý rozhovor. Verím, že pre každého marketiaka, aj majiteľa e-shopu alebo akékoľvek online firmy, tak to bolo také taký rozhovor. Že sa zamyslí na tým, akým spôsobom vlastne merajú ten marketing celkovo. A držím ti palce, nech sa ti darí aj teda Rojveniu, aj pod novou teda matkou, nech teda prosperujete. A teda ďakujem aj vám, že ste nás sledovali. Ak by vás tento nástroj zaujal, určite sa ozvite mne, ale Pavlovi, rád vás s ním prepojím, aby ste sa mohli o tom možno nezáväzne porozprávať, ako u vás pracujete s dátami. A budem sa tešiť na ďalšie rozhovory. Majte sa pekne a držte sa.